Oslavy z tého výročí vzniku Českého státu jsou v plném proudu a již brzy nás čeká jejich vyvrcholení. Pestrý program na víkend 27. a 28. října v Praze má pod taktovkou hned několik institucí a společností. Je důležité pozvat všechny, kteří byli nebo jsou součástí České a Slovenské republiky, aby přijeli do Prahy, navíc ve spolupráci s Českými drahami, tak se snažíme občanům České a Slovenské republiky umožnit návštěvu hlavního města Prahy a zúčastnit se skutečně toho vrcholu oslav 100 let. Právě České dráhy mají jako dárek pro občany připravenou víkendovou skupinovou slevu, která bude platit pro 5 dospělých osob v celé síti Českých drah. A 28. potěší i zvláštní parní vlak. Bude startovat z pražského hlavního nádraží v 9 hodin 18 minut, povede ho parní lokomotiva Šlechtičná a na vlaku bude mimo i historických vozů řazen také historický saloní vůz prezidenta Masaryka. Oslavy budou vrcholit na mnoha místech. Zmiňme ty největší pražské lokality. Samozřejmě Václavské a Staroměstské náměstí, náměstí Republiky, ale také Evropská nebo Davidská třída. Lidé se v rámci oslav mohou těšit na spoustu koncertů. Zajímavý připravil třeba Český rozhlas. Konat se bude na Staroměstském náměstí v neděli 28. října od 14 hodin. Vystoupí Tomáš Klus, kapela No Name, a poté bude následovat část, která se jmenuje Největší hity století. Posluchači zde budou moci slyšet například Karla Gotta, Lucii Bílou nebo Helenu Vondráčkovou. Ty oslavy jsou vlastně pro všechny věkové generace. A my jsme rádi, že vlastně můžou ten program najít jak ty nejmenší a nejmladší, tak až po starší generace. Vrcholem oslav bude velký ohňostroj nad Letnou, který začne 28. října symbolicky v 19.18. Zkrátka čeká nás spoustu dárků v podobě otevřených dveří, happeningů, výstav, koncertů či multimediálních show. A možná my bychom měli přispět také jedním dárkem, jednotou. Lenka Castillo, Televize Praha.